4. O skázor ty jiskro boží, dcero krásy ráj sám, věrné srdce žárem touží, zániku znát pravý chrám. Kouzlo tvé ať opět víže, to co halil závoj rád. Každý člověk s bratřem blíže, smrti se chcem odevzdát. Ne do další nový, ale do jiný řady! Popřeje výrobního města. Naše město zaznamenalo v minulém týdnu nadprůměru skvělé výsledky. Výrobní město vyprodukovalo 120% výrobních požadavků. Můžeme slavit. Naše granáty, které vyrábí naše výrobní město, Mr. Mentor is the greatest one, na frontě znamenávaly nad očekávání skvělé úspěchy. East Asijci před našimi výbušnými třeštivými granáty utíkají v celých řadách. Naše výrobní město také produkuje výborné cigarety, které jsou vyžadovány i z ostatních výrobních měst. Ale bohužel máme tady i takové, jako jsou ti, kteří před námi stojí. Občané, nikdo nezdílí vaši radost víc než ministr Mentor. Ale co od času se nedechá zča, která jako slyští hadi infiltrují naše výrobní města. Snaží se sabotovat vaši výrobu, vaše bezpečí. Však díky dělým občanům z vašich řad, kteří se nečekají ani minutu, aby je udali straně systému a světostátu. A díky hrdiným vojákům, kteří blesku rychle reagují a takovou tu špínu okamžitě zadrží. Vaše práce je v bezpečí. Špíno! Zánik! Zánik! Tito lidé, bytosti čtvrtých kategorií, byli mezi vámi. Dávejte si pozor, může jich být víc a budu se snažit dostat se mezi vás. Za čistou společnost! Slava! Amba! Neváhejte a hlaste cokoliv podezřelého občanům prvních kategorií, našim vojákům. Slava straně! Sláva straně! Pohněte! Dál do výrobě! Pohněte! Zlychlete! Dělejte! Vezadě! Vezadě! Co je číslo? 29. Co je číslo? 15. 9. 11. A seřadit! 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 A k výrobě. Jako veď tam, já se rád vždycky podívám, jak se krmí.
tady podél si vždycky stojí unifikovaná fronta. A je to okénko v tom, co je dal od nás, se vyměnou za předělaný lístek. Pořádku. Výborné, myslím, že byste měl dávat větší poměry voda ku jídlu. Víc vody? Víc vody. Samozřejmě. Dobře, dobře. Můžu jít, pane? Je tak. Sednu tam. Já tě mám cigaret, pane. Cigaret. Pravda, cigarety. Číslo? 76. Poplatek. Rychleji. To je vše? To máte, to je vše? Tak pane, to je on. Hej! Ty. Ano, to je přesně on. Dobře. Tak kam ho posadíme, panáčka? Když nepotřebuje snídat, může dvakrát tak pracovat. Je mi to jasné. Sednout, vyřizovat další věci. Ano, pane. Ano. Okamžitě zbičuj vězně. Au! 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 Seď na místě! Dobrá. Kam posadit granáty? Všechno granáty? Kolik dál? To všichni. Marchanti, granáty! Si myslíš, že jsou něčím výjimečný? 52. Zase 50. To je mrzácké. Už tady nějaký ten pátek děláte. To znamená, že budete dělat granáty Mr. Mentor is the greatest one. Kdyby náhodou někdo z vás nevěděl, jak se takový granát dělá, což je naprosto špatně, protože už tu makáte strašně dlouho, že? Samozřejmě. Tak se zeptá někoho z pověřenců. Zde, ti, kteří nemají vlastní bednu z granáty jako tamti, milostránové, tak si naberou. A budete dělat tak dlouho, dokud děláme, řekneme, že máte dost. Zde jsou pásky, zde jsou střepiny. A ať vás ani nenapadne, jako jednoho čuráka minulej týden, žrá střepiny. Co se směješ? Myslíš, že mu bylo dobře? Když mu to roztrhalo střeva? Kdo to kdy viděl? Žrát střepiny. Prasata. Ty neposloucháš a nudíš se. Poslouchám. Ministr Mentor nás živí. Začněte s výrobou! Sláva straně. Why tell them all your secrets? Who kissed there long ago? Whispering grass, the trees don't need to know. Don't you tell it to the breeze, 'cause she will tell the birds and bees, and everyone will know, because you told the blabbering trees, yes, you told them once before. Hej! It's no secret. Máme povolení. Why tell them all the old things? They're buried under the snow. Whispering grass, don't tell the trees. To asi nás, cause the trees don't. Petro, berete si je? Jo, pojďte k nám. Pire. Ruce nahoru. Co? Všichni ruce nahoru a k nám. She'll run and tell it to the birds and bees. And everyone will know because you done told the blabbering trees. Yes, you did. You told them once before.
So that's why it ain't no secret. Proč jste nás stříleli? Protože mám zkušení, já jsem netuší, že máme povolení. Volám Jinga. Nás málem zabili. To je vrchol. Proč jste na ně stříleli? Oni ukazovali povolenku. Jo. Máme. Ukazovali povolenku. Hlásili jsme tři lidi tady. Potřebná ochranu ty aviaci taky. Ukažte nám vaše doklady. Jde povolenka. Fíně. Svět, ve kterém žijeme, je plný cizopasníků. Jsou to bezprizorní dýchači našeho vzduchu. Tvorové bez práce a bez víry. Tvorové, kteří svým nic neděláním a šířením své špíny ohrožují naši čistotu. Takové nádory je třeba neustále odřezávat od zdravé a čisté společnosti světostátu. Je to neúnavný boj se špinavostí. Je to otázka, kterou je třeba okamžitě řešit. Cítím, že vy jste v tomto směru vyvolenými jedinci. Vaše duše se očistí, kdykoliv odevzdáte straně příživníka. Vaše duše se očistí, kdykoliv darujete milosrdenství mutantské špíně. A jsou to právě oni, mutanti, kteří nás zamořují nejvíc svým fekálním životem. Jsou to právě mutanti, které musíme milosrdně zabít, aby se také očistili. Zbavme se těch hnusů. Buďme úklidovou četou. Buďme mopem společnosti. Buďme sami sobě léčiteli. Lpíme na své čistotě. A ničme všechnu špínu, na kterou narazíme, a že je jí kolem nás hodně. Nabídni si blaženost a bojuj se špínou. Nabídni si blaženost a bojuj se špínou. Nabídni si blaženost. Jseš obviněnej slovem, do klece. A vy dva nahoru, ne? Takže to vypadá, že nikdo, nejspíš kdo má oficiální přístup na protekturu, vysílal odsaď nebo nějakým způsobem prostě vysílal z protektury. Může se jednat o protektorátního vojáka nebo občana první kategorie. To je priorita. Zjistit, kdo, co by mohl jakým způsobem vysílat. Nebo šlo o zakódovanou zprávu, odkazující na něco jako 30. únor. Nevím, o co je, když se jedná. Tak, pánové, odložte si jídlo. Vstávejte. Vstává, barvá, hodně si do rohu. A hned, jedem. Čelem ke zdi, ruce nahoru. Pane, ruce nahoru. Zeptám se jednou, po druhý se ptát nebudu. Kde máte tu mapu? Kde máte na mysli? Tu, co jste ukradli. Nevím, o čem mluvíte. Pořád, začněte s prohlídkou. Ticho, žádný domlouvání. Co jsi tu našel? Zbraně! Máte na to povolení? To není naše, to není v naší části. Automatická. No, je to manuálka. Je to manuálka. Prosím, pane vyšetřovateli, zajistili jsme zbraně. Nelegální zbraně. A zajistil jsem toto. No, pánové.
což je nebezpečný sázíčtí špioni. Čí je tenhle nevyplněný průkaz? Můj pane, protože původně se ztratil a ještě jsem nestihl ten nový do vyplnit. Protože vím, jak taková ale špína uvažuje. A kde to bylo? V Romu, gratulace. Hezky. A je to ta, co vlastně do Viktory. To by mohlo být kouzle. Ano. Rovědní věří tohle z toho. Dostanu ty ruce víc. Ještě. Realitně, zabavit, všechno zabavit. Moje rešek. Hadla je nejpání štuka. A rád bych vám je alespoň trochu vysvětlil a přiblížil. To, o co tady jde, se týká základní otázky, co je to pravda. Je pravda to, na co si můžeme sáhnout? Je pravda to, čemu já sám věřím, o čem se rozhodnu, že to je pravda? Nebo je pravda to, co prosadím silou? Je pravda to, co si koupím za peníze? Je pravda to, co tvrdí většina? Je pravda to, co si přečtu v knize? Ne. Jedinou a skutečnou pravdu nám sdělují strana a zánik. Jedinou pravdu představuje systém a víra. A přesto jsou mezi námi pomílenci, kteří se nenechají poučit. Přesto jsou mezi námi odrodilci, kteří zas a znova se slepě upírají ke lži a sbírají knihy. Musí otevřít oči. My jim musíme otevřít oči. Musíme jim ukázat, v čem leží jejich vlastní chyba. Dívejte se, jak končí všechna lež. Zánik! Vydali jste s ním pod jednou střechou. A oni mezi tím kvůli cykle proti vám, proti nám, proti ministru Mentorovi. A pozvuďme naše protektorátníky, kteří jsou tvrdou prací vypátrali toto sémě zla. Fuj! Strana je sémě zla! Pal! Strana ne! Naše granáty! Naše granáty dále drtí masy East Azíců. Není nic, co by je zastavilo. Můžeme dál pokračovat v produkci. A aby tomu bylo tak nadále i jako doposud, strana vyslala oblastního kontrolára výroby, aby zkontroloval veškerou produkci v našem městě. Tento integrovaný může nastoupit rovnou mezi vás a zkontrolovat, zda je všechno v tomto městě v pořádku. Sláva! Tímto bych ho přivítal mezi námi. Výrobní kontrolore. Pane vrchní oblastní protektore, tak mě těší, že vás konečně poznávám. O, pan protektor, já jsem se spletl. Pane protektore, jsem rád, že vás konečně poznávám, tolik jsem o vás slyšel. Doufám, že omluvíte tento trapný incident. Samozřejmě. Pokud mi dovolíte, řeknu pár slov ke svému příchodu. Pane protektore. O, málem bych zapomněl můj rozkaz.
Nuže občané města. Prvně, já nejsem supervizor, nejsem ani komisař a de facto nejsem ani kontrolor výroby, jak bylo řečeno. Primárně jsem ruka ministra Mentora. Nejsem pouze jeho ruka, jsem zároveň i jeho oko. A co je pro vás zřejmě nejdůležitější, jsem jeho vůle. Chovejte se podle toho. Ovšem, aby nedošlo k mýlce, já nejsem zde, abych vám znepříjemnil život. Jsem zde, abych vám především pomohl. Rozumíme si? Budete moje osobní stráž, to je moje sekce a moje dvojka. Vy jste první sekce, vy jste druhá sekce. První sekce jde před námi 6 metrů rozestup, potom jsem já za vní sekcí a za poslední sekce nás kryje vzadu. Rozuměli jste? Ano. Chlapi, dívejte se mě, stále hlídejte, ve pravidelných intervalech. Dokončujte výravu. Chci je mít pod dozorem. Dělat ty konečné rovinky jsou nejkritičtější. Ano, nesmíme klopit nohu v posledních metrech před cíle naší výroby. Dobrý, no teď